Dneska se podíváme na Planeswalker deck Vraska Scheming Gorgon. Tento Planeswalker deck vyšel v nejnovější edici Realms of Ixalan a nabízí nám možnost si vyzkoušet předpřipravený balíček s tímto Planeswalkerem. Možná se na něj můžeme kouknout ještě, než ho úplně otevřu. Vraska Scheming Gorgon za 6 many, 5 loyalty. Takže tady máme již zmiňovanýho Planeswalkera za 6 many, 5 loyalty, za plus 2 dá příšeře, plus 1 plus 0 do konce kola, za minus 3 ovšem zničí příšeru a za minus 10 udělá, že vaše příšery do konce kola získají detach a když dají damage do oponenta, tak ten hráč ztratí, prohraje hru. To je celkem fair. To znamená, že 3 aktivace za plus 2 dostanete se na 11 a pak můžete odpálit takovou ultimátku a následně zvítězit ve hře. Takže to je náš Planeswalker. A koukejte na to, to je pěkná krabička fialová s nápisem Vraska a dokonce hezky zobrazená zepředu. A v téhle krabičce se schovávají rozhodně již zmiňované předpřipravené karty, ten balíček. To máme určitě nějaké pravidla. Už nějaké hezké obrázky. No a samozřejmě dva boostery, díky kterým se můžeme doplnit již předpřipravený balíček, pokud se nám podaří něco z nich vytáhnout a doladit si podle své libosti. Tak se pojďme podívat, co se skládá tento černý balíček s vrskou. Takže tady máme zase nějaký souhrn pravidel. A už to jde. Za 5 many Vampire Knight, to znáš, to možná bude orientovaný kolem vampírů. Vraska Scorn umožňuje vyhledávat vašeho Planeswalkera. Takže černobílí vampíři to jsou. Další rérko, který roste a roste. Samozřejmě nějaký střední vampíři. Dusk Legion Zealot, výborný common. Za 2 many jednička, která když přijde do hry, táhnete si kartu a ztratíte život, udržuje tempo, můžete si v klidu dolíznout, blokovat, je to vampír. Spolupracuje se všema věcma. Zatímco takovýhle karty jsou obyčejný vampíři, kteří doplňují vlastně celou tu tématiku, zajímá mě, kolik tady bude souher mezi vampírama. Určitě tady uvidíme horda. Taký detach vampíry. Agresivní za jednu many vampír. Taká kombinace s vraskou, která flipuje životy. V bílý máme lítacího vampíra. Tohle zajímavého vampíra, který dělá to, že se odtapne, když si přidáte životy, jinak se neodtapává, ale za 2 many 3-3. Takže ve chvíli, kdy se dostanete na nějaké přidávání životů, tak se umí vymknout velice dobře kontrole, nebo respektive je vlastně za 2 many 3-3, je silná. A tady třeba způsob, jak si hned v následujícím kole přidat 4 životy a odtapnout si ho. Další flying. No a náš Lord rozhodně nesmí chybět v tomhle schématu. Nevím, jestli tam je jenom jednou, to byla škoda, ale minimálně jednou tam je, pak nějaký golem, aby se neřekl bez barva za 4-3-3, to úplně nevím proč tady je, ale je to tak. A pak máme tapací země, které pomůžou s fixací, nějaký basicy, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 swampů, 9 plání a nějaký tríčky. Moment of Craving je velice dobrá karta, která opět funguje se schématem přidávání životů. -2, -2 životy v instantní rychlosti za 2 many. Sympatická záležitost. Recover, kdybyste si chtěli vrátit něco, co se vám omylem dostalo do hrbu, nebo něco, co byste rádi viděli znova. A za 5 many ničení útočící a blokující příšery, nebo blokující příšery. O, tady mi teď vypadla kartička. Pardon.
No, je to karta, která dělá plus 2, plus 2 a 2 životy. Takže zase něco takového. Takže to je základ, který dostanete vždycky, vždycky to bude stejný. Škoda, že tam je jenom jeden lord, ale třeba budeme mít štěstí a podaří se nám vytáhnout z vnitru dalšího lorda. Takže když si koupíme takovýhle předpřipravený balíček, tak určitě chceme z těch boostrů vytáhnout něco, čím bychom to rádi doplnili. Takže koukáme na dobré černé bílé karty, ideálně vampíry. A hele, za 3 many 2-3 vampír. Krásná karta, která se tam rozhodně bude hodit, dá se nahradit něčím jiným. Tenhle ten vampír je o trošku silnější než někteří, kteří tam byli. Třeba ta za 2 many 2-2, nebo za ty 2 many 1-3 flying. A nebo i pokud se vám nebude líbit, tak samozřejmě s ní nemusíte nic dělat. Moment of Craving jsme viděli, že tam je dvakrát, nebál bych se to tam hrát klidně třikrát. Tady máme za 2 many 0-4 Defendra, který když zemře, vám udělá treasure, můžete si udělat další barvu. Dá se to nahradit třeba tím bezartefaktovým, tím druhým artefaktem, který byl za 4 many 3-3, záleží jaký máte herní styl. Tohle to si musíte dát bacha, aby soupeř nehrál, ničení vampírů. Může to být v sideboardu jako záležitost, kdybyste potřebovali nějak reagovat. Tady máme vampíra, co má menis. Tady máme nějaké černé zabíjení, které se nám asi úplně nebude hodit. Nějaký ubílýho člověka, hledače merfolků a blacan. To je karta, kterou nebudeme hrát, ale rozhodně je to karta, která potěší, protože má celkem vzácná a má pěknou hodnotu, takže aspoň z tohohle můžeme mít radost. Pláněj, kdybychom chtěli změnit obrázek třeba. A foliový negit, karta do sbírky. Takže z tohohle jsme našli nějaký malý vampíry, nějaký ničení. Rozhodně by se dalo něco z toho přidat. No a poslední možnost, poslední booster, jak ještě možnost vlastně doplnit něco, ideálně najít nějaké dobré rerku by potěšilo. Ale i tenhle common hodně potěší, protože jak jsem avizoval, tahle ta karta je vodosilnější než za 2 many 2-2, která nic nedělá. Ona přijde do hry, táhnete si kartu a ztratíte život. Takže určitě bych nad ní přemýšlel, že bych zakomponoval do balíčků. No ale tohleto je už záležitost, o kterou bych ani nepřemýšlel a rovnou bych si ji dal do balíčku. Za 2 many 2-1 vampír, který když zemře, tak udělá ještě jednou vampíra. 1-1 s lifelinkem. Tohle je přesně něco, co byste rádi hráli v takovém vampír schématu s přidáváním životů, protože velice vydrží a furt vám drží nějakého vampíra ve hře. Ani tohle kartu nemusíme úplně zanedbávat, protože ničí dinosaury, takže když budete hrát s nějakým kamarádem, který má dinosaury, tak můžete pěkně naštvat tím, že budete hrát Dinosaur Hunter, který je vlastně mimo dinosaur balíky u soupeře k ničemu, ale může vás samozřejmě v jistých situacích zachránit. Tady máme piráta. A pozor, za 1 bílou 2-1 vampír, která má ascent. No, to je silný jedničkový drop a prostě bych uvažoval na to, že bych ji zakomponoval do balíčku, pokud chcete být rychlý a agresivní. Tak je to docela dobrý přídavek a naše rerku je bohužel modrý pirát. Ale opět, celkem pěkná karta, ale nám nijak nepomůže. Takže viděli jste sami, co všechno se dá dělat s takovým boosterem, který vytáhnete, jak to můžete obměnit. Samozřejmě můžete to znovu celý projít, ujasnit si, co byste rádi hráli, co se vám líbí a nějakým způsobem to dokompletovat, abyste se dostali do fáze, kdy vaše vraska vám pomůže zvítězit třeba proti druhému Planeswalker decku. Pokud se vám video líbilo, dejte like a odebírejte náš kanál. Příště naslyšenou.